Když můžete podvádět Čedíkovi, můžu si dát vesničku. Když můžete podvádět vy, budu podvádět já. Ha! To je to, čumíte, co? To čumíte, Čedíku, to čumíte. Tak schválně, čede. To je nefér, to je naprosto fér. Proč mě to nespawnulo tam, kde mělo? To je skem. On teď si nefunguje. Kde je vesnice? To měl být Minecraft si z vesnicí. To je skem. To je skem. Oh, vesnice. OK. Mám vesnici. OK, mám vesnici. Ale nefunguje ten seed mimochodem, čede, jo? By the way. In tak jako just saying. Takhle ten si vypadat neměl. Ale máme aspoň vesničku, OK. Budu pozitivně. Potřebuji jídlo, potřebuji chálku, potřebuji chálec. Nahned potřebuji jídlo. Je to za vesnici, proč tu není jídlo? Super. V této vesnici není jídlo. Tady není jídlo. Tady reálně není jídlo. Proč v téhle vesnici není jídlo? Kámo, já se nedokážu zorientovat, jak jsem upside down. Proč v téhle vesnici není jídlo? Pokostek je nám k ničemu, ale... To je ještě nahoru ta vesnice. Jako my bez jídla jsme pytli. Prosím, ať je tady jídlo nahoře. Prosím, ať je tady jídlo. Je reálně jediný, co potřebuji, tak je jídlo ve vesnici. Nic jiného nepotřebujem. O, děkuji za... Nice, děkuji, že to se všichne, ale... Tu reálně máme vesnici bez jídla. Tu reálně máme vesnici, kde není jediný hellbale. Ten má vesnice bez hellbaleu. Ok, dík, je tady aspoň bedna. Wow, such wow. Ok, jako bedna je fajn, ale... To byl skem jak bomba. Ok, potřebujeme irony. Tady to na irony nepůsobí. Tady to působí na irony. Tady to vypadá ironově. Nevypadá to tu ironově, o můj bože. My můžeme zabít golema vlastně. Jdem zabít iron golema. Ten iron golem v té vesnici byl. Podle mě. Pojď iron goleme, pojď. Puťa iron goleme. Nice. Ok, tři irony jenom. Kamo, tři irony jsou nám reálně k ničemu. On nám dá nejmíň ironu, co může, chápeš? To je neuvěřitelný. Fakt skem ta hra. Potřebujeme vodu. Vzhledem k tomu, že vidím úplný prdlajs. Když dám... Jo, dobrý. A tady je voda. Nice, ok, máme vodu. Takže jsme aspoň trošku ready. Potřebujeme ještě minimálně dva další irony. Takže půjdeme najít irony. Tam se vesnice byla jedno velký zklamání. Tam se vesnice reálně byla... Ok, jsme na spawnu. Že si není nutně špatně, to je v pohodě. Ale tam se vesnice byla reálně jedno velký zklamání, čete. Je potřeba pár ironů. Nemusíme to přehánět s těmi ironama, ale čím jistím nejpase. Kámo, zase upside? Mám šibe s tímhle, už nečete. To nějak začalo bavit mě dávat v obráceně. Já si připadám, že jdou půlku týry obráceně. Reálně si připadám, že jdou půlku týry obráceně. Spawn TNT asi v pohodě. Ještě, že jsem se zrovna nahýbal, to by bylo jinak smrtící docela. Uděláme si rovnou dvě pece. Jednu dáme na irony a jednu si dáme na brambory, protože brambory se nám budou hodit. Tak, ok, načiším si nějaký další kabely do zálohy, ať máme. Ok. Jako na to, jak jsme špatně začali, to nevypadá až zase tak hrozně to pokračování, ok? Na to, jak jsme špatně začali, to nevypadá až zase tak zle. Řešil jsem aspoň ten jeden iron, který tu máme, a jednu bramboru. Kam, já jsem neměl životy? Ne! No! Ok, rematch. To se nepočítá, rematch. Nice, ok, tohle je dobrý spawn jak bomba. Kamo, dvě kovárny. Oh, pok. Druhá kovárna. Ok, to beru. Ok, nice. Konečně máme nějaký štěstíčko, konečně se na nás obrátilo štěstí. Čete! To se mi neudělali! Konečně se na nás obrátilo štěstí a vy uděláte něco takového zákeřního! To se mi neudělali, čete. To se mi reálně neudělali, tohle z toho. Wow, super cinematic. So good. To se mi reálně neudělali, tohle, čete. Nevěřím tomu, že se tohle z toho mohli udělat. Čete, prosím, portněte mě zpátky na spawn. Jestli mi máte aspoň trošku rádi, tak je portněte zpátky na spawn, prosím. Prosím, čete, jestli máte aspoň trošku rádi, podněte mě zpátky na spawn. Jestli jste pravý fanoušci, tak chci zpátky na spawn. Jestli ne, tak nejste pravý fanoušci. Jestli jste pravý fanoušci, tak mě podněte zpátky na spawn, čete. Kam, vy to děláte jenom horší a horší, čete. Co jsem vám udělal, čete? Co jsem vám udělal tak strašného?
Natěžíme si aspoň dřevo. Co jsem vám udělal tak strašnýho, čete? Co jsem vám reálně udělal tak strašnýho? Spontán ty oboj. Dobrý. Čete, to byla fakt výborná vesnice. Co jsem vám udělal tak strašnýho, že jste mě od ní museli dát pryč? Prosím, ať je tady vesnice na těchto planinách. Je to potřebuji jenom kvůli jídlu, čete, nám chybí reálně jenom jídlo. Iron. Jídlo a jeden iron nám chybí. Nic víc nepotřebujeme, reálně. Prostě na mě tak zlý. Teleport back to spawn, jestli tam je. Čete, jestli tam je, tak teleport back to spawn. Jinak se s vámi nekamarádím už nikdy. To se jenom... Nenávidím vás, čete! Nenávidím, čete. Nenávidím. Ok, čete, ještě jednou. Rematch, čete, teď to zvládnu, že to zvládnu, čete, teď je ten čas. Odčítoval jsem vás, zase jsem stejný jistý, teď tam určitě nebude random TP. Nemůže tam jít jako první věc random TP, prostě nemůže. Prostě tam nemůže být jako první věc random TP. Prosím, ať tam není random TP, prosím. Hrozně vás doufám, že tam nebude random TP. Ok, máme základní věci. Rychle se natěžit tyhle sty. Prosím, ať to není random TP. Jestli to je random TP, tak budu fakt jako naštvaný už. Ok, to jsem přežil. Voda. Nice, ok. Rychle dřevo. Já jsem udělal nůžky do pytle. Já jsem reálně udělal nůžky. Místo kyblíku. Já jsem z vás normálně ve stresu, to je insane. Uvadíte mě do velmi nekomfortní zóny, čete. Kameru, já jdu do vody. Odmítám se hnout z vody. Thunderstorm, ok. Thunderstorm beru. Thunderstorm spawnuje vičky! Oni umírali v ližři, proto to spawnovalo vičky, ty vole, hochu. No nenávidím vás, čete, jako ofiko. Vodu, proč další lava? Okay, potřebujeme rychle nečišit jídlo a potřebuji se fakt jako zabezpečit. Brutálně. Potřebujeme co nejvíc jídla, ať máme ready jídlo prostě. Ještě se vyhlu pro jistotku. Okay, potřebuji se zabezpečit. Quicksand, oh no. Je to otravný, ale není to až tak hrozný. Co se mám dostat? Wait. Ne, možná to je hrozný, ok, dobrý, v pohodě. No drops je v pohodě zatím. Položíme si krafťák, necháme si dva hail bale, ze zbytku uděláme víc prostě a uděláme si chleby a je mi to úplně jedno. Máme tolik chlebu, že musíme vydržet ty vole o chlebu fakt dlouho. Je potřebuji zabít iron golema, no dropy už máme pryč. Ahoj goleme, možná tě vidím trošku blíž, než bych chtěl. Ok, pět ironů, nádhera, tak to má vypadat, takhle to má vypadat. Třeba nemám tušení, jak jsem daleko od těch věcí vůbec. Okay, teď už si udělám fakt kbelík a dám si do něj vodu. Ok, teď už jsme trošku ready. Fuuu, to se bylo so hard. Z nějakého důvodu. Je tady gravel? Já si sobnu do vody. Jo, ok, one heart, super. Možná ta voda pro nás nemusí být nejpříjemnější. Ok, máme flint, můžeme dělat flint and steel. Můžu si udělat štít, když si natěžíme dost dřeva, tak si můžu udělat štít. Ok, jsem připravený do nedru. To bylo painful, ale jsem připravený do nedru. Navíc mi tam playstate, když mám one heart. Ty vole. Tak to jsem rád, že jsem u nikoho nebyl poblíž. Pohodě, tak. Ok, zvládneme to poměrně bez problému. Problémy můžou samozřejmě nastat, ale s tím se počítá. Jsem rád, že jsem si udělal ty nůžky. Kdybychom neměli ty nůžky, tak bych nevěděl, co dělat asi. Ok, jediný, co potřebujeme, tak je láva a můžeme do nedru. Potřebujeme jenom lávu a jdem do... Oh nice, tady to bude na lávu. Oh yes, to je nejlepší seed ever. Se bojím, co se stane, takže já tady radši položím to, vodu. Pětkrát timer speed, ok, tak furt se bojím, co se stane, takže furt tady nechám položenou vodu. Ok, tohle beru, to je v pohodě. Starter pack, ok, děkuji. Oceňuju, čele. Dobrý, v pohodě. Heal all players, lol. Nice, děkuji, čele. Ok, šup se mnou do nedru. Damage players items, to není úplně dobrý, ale v pohodě. Kam, kolik mi to ubralo z mýho krumpáče diamantovýho, mi řekni. Kolik tam mám durabilitu? Ok, já na vás udělám takový scam. Ne, to bych teda těžil týden. Dvakrát timer speed, ok. Já se nechystám hail bale radši tady. No nejspíš nahoru. Hyper slow, super. Jestli tam bude teď kumlával, jak jste mrtvej. Dobrý, tak, ok.
Tady jsme tak nějak ready to go. Blindness, wow. Já jsem neviděl někdy goldy. Já jsem je viděl. Potřebuji moc goldu. Je to blindness pryč? Ty vole, hrozně na dlouho. Nice, ok. Tady je fakt raketa goldu, což je nice. To je hodně nice. A radši budu držet, dvě náhodou vybuchly. Low gravity, ok, low gravity asi v pohodě. To nás asi netrápí. Jo, chlapci. Vezmu si goldy a odejdu, nebojte se, vezmu si goldy a odejdu. Bez problému. Nechci žádný problémy, chlapci, nechci žádný problémy, ok? Nechci žádný problémy s váma. Marek, kámoš, ne, žrádlo. Čili proč se tam tolik tlemíte, to bude nějaká láva. Koukejte k vás webu. Ok, to asi není nutně špatný, díky za gold nuggetky. To asi není nutně špatný tohle. Ono by se museli dát explozi, aby je to tiltnulo na mě, podle mě. Jak se zachránil, srabe. Nice. Já bych šel asi do toho Crimson Forestu, ale... O ne. Teďkom nejdu nikam. Chápu, že teď nikam nejdu. Chápu. A můžem si udělat goldy. A udělat si goldový boty, ok. Goldový boty sounds good. Taky máme hyper speed, to není úplně dobře. Máme normální speed? Těžko říct, jak velkou speed máme teďkom. Se radši dojem. Jestli to má být nějaké láva nebo něco, tak chci být dojezený. Ok, hyper zoom, super. Wow. Já nevidím ani přes sebe, wow. Možná počkám, než ten hyperzoom skončí, upřímně. Nice, ok, už vím, kde jsem, paráda, pohoda. Ne, tady je Hoglin, Hoglin je zákyřák. Kam jestli tam bude láva? Tak jsem mrtvej. Ok, zase mi damagujete itemy, čete, proč to děláte? Já reálně nemám žádný itemy, to je v prdeli. Jako toho se fakt v prdeli kvůli vám. Jděte mi aspoň starter kit ještě, prosím. Máme dřevo, máme nějaký dřevo, máme na jeden... Ty vole, máme doslova na jeden krumpáč. To není dobrý. Jsme zrovna nevykročili tou správnou nohou. Se bojím, co se tady bude dít hrozně moc. Okay, loupěž je asi v pohodě, I guess. What is happening? Ok, nevíme, co se bude dít, ok. Nebo vy víte, co se bude dít, já nevím, co se bude dít. To vůbec není dobrý pro mě. To není ani trošku dobrý pro mě, to be honest. Musím najít Nether Fortressku. Ok, nikoho to nehytlo, nice, nikoho to nehytlo. Mám tady hrozně moc hoglinu, ale hrozně. Jako fakt raketa hoglinu. Ok. To vypadalo docela nebezpečně, čete, opatrně na mě, já jsem křehká osůbka. Opatrně na mě, čete, fakt jsem křehký, ok? Fakt jsem křehký. Jsem na tom s armorem, ty vole, dost bídně. Se mě hrozně moc snažíte zabít, co kdybyste mi prostě pomohli, čete, lol. Co kdybyste mi prostě pomohli? Ne? This is the end? Oh ne, to je sinkhole, že jo? To je sinkhole, že jo? Ok, mining fatigue, to je v pohodě, mining fatigue je v pohodě. Okay, rychle pryč odsaď, nechci být nad lávou, když se bude něco dít. What? OK. Kam on takhle hrajou profesionálové PvPčko v Minecraftu. Na tenhle fof. Já zkusím tamhle na tu druhou stranu. Jsi se tady hoglin, ale to nějak fitnem. Čau, creeper. Chudák creeper. To si od vás nezasloužil, chudák creeper, čete. To si od vás reálně nezasloužil, ten creeper. Kamu ti hoglinové jsou nejvíc otravný mob podle mě v tom. V nedru. Reálně to podle mě nejvíc otravný mob v nedru. Change my mind, čete. Pak je to nejvíc otravná věc. Nebyli jsme tady náhodou? Působí to hrozně povědomě. O ne. Ok, máme čas. Boom. Dobrý, natimingovaný. Ne. Blbě natimingovaný, blbě. Já jsem se tady hrozně ztratil. Ještě, že já nemůžu ani moc skopat, protože my nemáme krumpáč, ty vole. Čete, s vámi je to fakt hrozný hrát ten z té hry, fakt hrozný. Fakt, že je hrozný, čete. Bastion? Nice, máme Bastion. Čete, vybuchněte všechny moby teďkom. Čete, vybuchněte všechny moby teďkom. Ok, to je v pohodě asi, I guess. To je ten, co jsou věci uprostřed. Jo, ok. Okay, tady to bude docela těžký, čete. Tady to bude docela dost těžký. No jumping allowed, ok. Nemůžu placeat blok? Jo, tam stojí týpek. Jenomže dostat se do prostřed a pak se dostat zpátky živej bude podle mě neuvěřitelný úkol. Ty jsi kamoš, ne? Dobrý. Hyper speed, ok. Já potřebuji házet nějaké itemy. Ty reálně nepotřebujem. Jsme hyper slow. Mám hyper speed a hyper slow zároveň, WTF? Kurde, co tady je? Kurde sem chodí? On zaučil někam. Ne. Dobrý. Já to nevykopu.
Ne, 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 ne! Nenávidím to, nenávidím! Čete, já jsem takový hloupák, já jsem tak hloupej! Já jsem tak hloupej, ty vole! Ale to jsi byl nice run, to je taková škoda, čete, to je taková škoda.